challenge. Dobrý. Je úterý. Úterý ukazuje jako druhý den v tomhle týdnu. A já jsem tady teď u tačky a u babičky. A teď na ně akorát tady je někde musím najít v cyklostezce. Bojím se, že tam budou lidi, takže jedu začít tady tudy. Já vás jdem u dalšího denního vlogu a v tomhle denním vlogu omlouvám se, že se ozývám až 5 večer. Každopádně nevím, co dneska všechno. A teď proběžela nějaká paní a já tady fakt jako s kamerou nechci vejít to. Jsem teda v Litvínově u babičky a tak jsme byli u prababičky v baráku. Volal mi Karel, s kterým bychom měli natáčet na YouTube ty traily, jak je budeme stavět, a možná se přidá i Dominik z turistáku, ale nevím, jestli bude chtít vidět na YouTube. Každopádně, ale spíš asi ne, jenom nám bude nějak pomáhat a občas uslyšíte. Každopádně, o tom tady dneska nejsme. Já vás teda zdravím, omlouvám se, že se ozývám až teď v pět večer, ale to je jedno. Každopádně dneska bychom, nevím, co všechno budeme ještě dělat do večera, jestli si zabalíme, protože zítra ve 4 chci běhat 5 kiláků dvakrát. Pardon, už jsem celkem zarejchanej, teď tady doufám, že už nikdo nepojede, ale možná na běžkyně. Tak já to otočím, nebo ještě na chvilku. Každopádně já vás teda zdravím, pokud se vám je dobrý, vidíte tam like, napište něco do komentáře, hoďte odběr se zvonečkem, protože 50% lidí, co mě kouká, nemá odběr. Jak je to možný? Vůbec nevím, já se teď otáčím, protože cítím, že tam nikdo pojede. Tak a teď si ukážem celkem, jak já bruslím, celkem jsem se jako zlepšil v tom. Takže tak a buď ještě dneska, což nevím kdy, ale fakt dneska bych si vám chtěl s vámi ukázat všechno, co si zabalím, ale přijde babička, takže ono toho moc nebude v plánu, když tak to uděláme někdy večer, třeba kolem, na těch 5 kilometrů se ozvu jenom jednou na ten jeden běh a ten druhý už si nechám čistě pro sebe a pak ho zveřejním, třeba bude rychlejší, třeba bude pod 22, což by bylo pro mě úplně nejlepší, protože nikdy jsem neběžel 5 km po 22 a když dám 10 kiláků pod 59, tak je to celkem dobrý. Takže uvidíme, jak to všechno půjde a vy se pojďte podívat, jak já bruslím. Jdeme na to. A teď je musím najít, protože tačka mě vyhodil u Lidlu a teď je tady někde musím najít, protože vůbec nevím, kde jsou tady nějaké lampy. Jo, taťka, to, co mi řekl taťka, to bylo smysluplný. A tady je těch lamp tolik, že si můžeš vybrat. Tady zrovna ne, u toho. Každopádně, jej! Baví mě to, baví mě